cesty, kam nevidí lidé, na chvíli schováme sebe. Schováš mě před sebou, já před sebou tebe. U padníku cesty, kde tlučou se vozy, můžeme čekat na chvíli, kdy se nám naše sny nesplnily. Kdy se nám naše sny nesplnily. Snad uprostřed cesty najdeme skrýše, kam dáme svoje touhy. A budem se chodit koukat na deště dlouhý. A budem se chodit koukat na deště dlouhý. Přeji vám dobrý den, vítám vás v naší galerii na Střípském mlýně. Vzhledem k počasí jsme byli nuceni dnešní vernisáž zahájit tady ve sklípku, řekl bych přesněji v bunkru. Dovolte, abych vám představil dvě výtvarnice a jednoho keramika. Výtvarnice Ivana Olšanová, Martina Lupačová-Švarcová a keramik Tomáš Vrána. Jejich věci jsou nahoře v patře. Já myslím, že jste si je už prohlídli a jako zahradník musím říct, že ty květiny se mě moc líbí a vlastně všechno. Výstava má název Florida, květina. Hudební doprovod nám předvedla Dagmar Urbová, Ubrová zpěv, promiňte, a Petr Hloušek, basová kytara. Výstava je prodejní po této kulturní zpívané plošce, si můžete výstavu prohlédnout a je připraveno malé osvěžení venku. A jinak více vám řekne paní Martina Janoušková o výtvarnu a o umělci. Prosím pěkně, předávám slovo. Takže budu se moc viděla i tak. Dobré odpoledne, vážení milovníci umění. Dostalo se mi velké cti přivítat vás na výstavě s názvem Florida, což v latinském překladu znamená květinová, autorů Martinky Lupačové, Švarcové, Ivanky Olšanové a pana Tomáše Vrány. Ač v umění nevzdělána, byla jsem holkami oslovena a požádána uvést tuto květinovou výstavu. Když jsem se ptala, proč zrovna já, uměním nepolíbená, dostalo se mi odpovědi, že pro moji lásku ke květinám, které dali výstavě nejen název, ale především obsah. Nedokážu o umění mluvit a obdivuji každého, kdo dokáže tak hluboký, vnitřní, intuitivní a emotivní obsah, jakým pro mne obrazy například jsou, analyzovat a vložit do jazykem vymezeného počtu slov, aby jej vyjádřil. Když jsem tedy uvažovala, o čem zde promluvím, dívala jsem se na ty obrazy, nořila jsem se do nich a vnímala jsem tu krásu, ty květy, ty ženy, které na nich se objevují, a začaly mne napadat souvislosti. Zamyslela jsem se nad tím, co mají společného obrazy, ženy a květiny. A dovolím si zde krátkou filozofickou úvahu na toto téma. Bude skutečně jenom kratonka, nebojte. My ženy už to víme z dob našeho dospívání a vám mužům to asi také neuniklo, že ač na oko působíme pasivně a odevzdaně, a v původních kulturách žena opravdu vystupuje jako ta pasivní přijímající a muž jako ten aktivní konající, ve skutečnosti konáme nekonáním. A to tak, že k sobě necháváme věci, události, muže přicházet a svým vnitřním, v převážné většině intuitivním rozhodnutím a velmi drobným, téměř neviditelným aktem,
vyšleme signál ano či ne. Teprve v tu chvíli dáváme věcem, událostem, mužům prostor konat jejich práci. Ostatně máme to v genech a už od ženské pohlavní buňky jsme takto stvořeny. Vědci už přeci dávno přišli na to, že pohlaví nově se rodícího života v ženském lůně neurčuje ta vítězná mužská pohlavní buňka, jak jsme se dlouho domnívali, která je v cílové rovince nejrychlejší, ale že je to vajíčko, které učiní rozhodnutí a tu či onu spermii nechá proniknout do své vlastní podstaty, aby spolu splynuli v jedno. A jak se to má s květinami? Světově uznávaný etnobotanik Wolf Dieter Storl, přezdívaný jako šaman rostlin, ve svých knihách píše o tom, jak si květiny vybírají nás a nikoli my je. Tito naši moudří rostlinní spojenci se vždy objeví v pravou chvíli na pravém místě, tam, kde je někdo potřebuje. Není náhoda, zda vám před dveřmi vašeho domu roste vlaštovičník nebo či je to kostival. Porozhlédněte se kolem svého bydliště, bylina, která vám roste před prahem či na zahrádce a vy se jí léta snažíte zbavit co by obtížného plevele, bude s velikou pravděpodobností právě ta určená k léčení vašich zdravotních či psychických potíží. Je to pampeliška, jetel nebo jitrocel? To vše jsou mocné léčivé byliny a promlouvají k nám. V rostlinné říši existuje lék na každý náš lidský problém. Rostliny se snaží upoutat naši pozornost. Nabízí nám pomoc, jen my je často vůbec nevnímáme, případně jejich sdělení nerozumíme. A konečně obrazy. Napadlo vás někdy, holky, že to nejste vy, kdo vezme štětec, plátno a barvy, vymyslí si motiv a namaluje obraz? Ale že je to obraz samotný, který už někde v jemně hmotném světě existuje, vybere si vás a ve formě múzy či inspirace k vám promluví a nechá se namalovat? Co když jste tu jen co by zprostředkovatel, který umožní obrazu zhmotnit se v té naší 3D realitě? A neplatí to konec konců pro celý náš život? Není móda dnešní doby, která se nese v duchu, pošli si vesmírnou objednávku, přej si a dostaneš. Celá tak trošku mimo? Skutečně si svými přáními a prosbami chceme linkovat náš život a nechat k sobě přicházet jen ty objednané pracovní pozice, partnery, domy a auta? A kde je prostor pro prozřetelnost, která nás přesahuje, kam nedohlédneme? Nebudeme šťastnější a spokojenější v momentě, kdy svoje žádám o to a to, nahradíme otázkou, co je po mně žádáno? Nenajdeme smysl svého konání ve věcech, které k nám sami přicházejí, v úkolech a výzvách, které nám umožňují růst a jít dál? Přeji vám, ať nejen na této výstavě k vám přichází spousta krásné inspirace skrze květiny, ženy a obrazy. Nechte je k sobě promlouvat, jsou moudré. Děkuji za vaši pozornost. Ráda navázala tady na Martinu, na jmenovkyni. A to, že jsme s Ivankou připravili mísu, kde jsou smotky s různými posláními, které představují nějaké květiny. Takže jestli někdo chce vědět, která květina mu chce něco říct, nebo co mu zrovna pro dnešní den má nějaká květina, co říct, tak si můžete tam nahoře, myslím, že je to u vstupu. Je to v té dřevěné míse. V té dřevěné míse, bambusové. Tak si můžete každý vytáhnout svoje poselství. Takže to jenom jsem chtěla, že jsme se vlastně připojili k Martince. Tak to je moc hezký. Sklenici džinu, zrcadlí se bar,
láhve se kývou jako kyvadlo, vše ztrácí tvar a já zpívám. Chladným ránem lítuje mi písně poslední, tento den bude den všední. Tichým výsměchem je chvíle, kdy se rozední. Barmany už znám, i starý triky jazzmenů. Když hraje blues, tak se i sklenky vzdám. Piano zná adresy smutných dam, co pláčou, já do deště zpívám. Chladným ránem líto je mi písně poslední, tento den bude den všední. Tichým výsměchem je chvíle, kdy se rození. A proto zpívám, den připisuji ke dni, co přijde dnes či zítra, to mě vůbec nelaká, tak tu nestůj. A z gestínu mě zvedni, vždy to nejlepší mě teprve čeká. Tento den bude den všední, tichým výsměchem je chvíle, kdy se rozumí. Tak
Chcete bílé raději? Já si dám bílé raději.